Málo který spolek či organizace v Benešově nad Ploučnicí se může pyšnit tak dlouhou historií jako Český svaz chovatelů. Je tomu už neuvěřitelných 110 let, kdy zde vznikl takzvaný spolek chovatelů malých zvířat. Na jehož činnost místní základní organizace navazuje. Stejně tak jako v minulosti, tak i v letošním roce se v Benešově nad Ploučnicí ve státní svátek 28. září konala Václavská výstava drobného zvířectva. Ta je za dobu svého trvání stále velice populární a přilákala řadu chovatelů i ze vzdálenějších míst. Kdo chtěl tedy na výstavě nakupovat, musel si přivstat. Již krátce před 8 hodinou byli u prodeje první zájemci, kteří už měli vybráno a čekali na zaplacení ještě předtím, než byla obsluha u prodejního stolku připravená. Bylo zde možné vidět králíky různých plemen. Vystavovaná byla také drůbež, husy, kachny, slepice. Nadšení byli nejen odborníci, kteří přišli vystavovaná zvířata hodnotit. Přišla také velká spousta rodičů s dětmi. Zvláště pak děti mohly na klecích oči nechat. Co jste vybrali tady s dědou? No, já jsem chtěl nějakýho ptáka, ale prostě on mi to nedovolil. Tak abych zabil čas, když si nemůžu si vybírat ptáky, tak jsem šel fotit, protože moje mamka by určitě taky chtěla něco vidět. Spodní část vystavované plochy patřila holubům. I tady bylo na co se dívat. Někteří jakoby si byli vědomi, že jsou vystavovaní, se jak se patří naparovali. Dobrý den, navštívil jste Benešovskou výstavu, co jste viděl, nakupoval jste nebo jste se jenom díval, jak jste spokojený? Já jsem teda spokojený velice, protože letos prostě ty výstavy nejsou tak obeslaný a tady to mají teda opravdu perfektně udělaný. Zaslechl jsem, že tady mají i živou hudbu, což je málo kde. Opravdu moc hezky to mají udělaný. Líbilo se mi to tady. A výstava pěkná a počasí se jim asi vyvedle. No, je to tady perfektní. No. My jsme kousek odsud teda z Bukoviny, no, ale jinak je to tady pěkný. No. Nadělali práce tady ty chovatelé dost. No, spokojený jsem, koupil jsem si samičku durinskou. A pojede daleko, pojede až do Loun. Součástí výstavy byl doprovodný program. Tady to byla dokonce živá hudba. Po celou dobu provázel hudbou k poslechu a posezení Josef Bříško. Abych šel spát. Jak to děláte, že to takhle funguje tady dobře? Dobrý den, snažíme se teda především propagovat tuto akci moderními prostředky sdělovacími, takže máme reklamy na internetu, používáme reklamy na sociálních sítích hlavně a máme i reklamy v tisku. Samozřejmě výstava by nebyla bez vystavovatelů, takže si velice ceníme a jsme rádi a děkujeme všem vystavovatelům. Soutěží zde 6 základních organizací z okresu Děčín, z okresu Česká Lípa a z okresu Teplice. Kromě králíků vystavených, kterých tu dnes máme možnost vidět 165, zde máme vystaveno 45 holubů okrasných a ve 28 voliérách je možno spatřit jak vodní, tak i hrabavou drůbež. Všechny kategorie zvířat u nás soutěží, všechny odbornosti a na konci výstavy bude při slavnostním vyhlášení ocenění vystavovatele budou odměněni trofejemi. Svůj stánek tady měl také spolek Mas Labské skály. Nechyběly stánky s drobnými suvenýry, dárečky, občerstvením a podobně. Byl tu také stánek s pamlsky a krmením pro zvířátka. Zkrátka vše, co ke správné výstavě patří. Děti si užívali také kolo štěstí. Z minulosti už vědí, že se zde dá nějaké to zvířátko nejen koupit, ale také vyhrát. A to byla, pane, motivace. Lístečky se prohlížely a padala jedna výhra za druhou. Co jsi pořídil tady? Morčátko. Dýně, žrádlo pro morče. Morče a lízátko. Balonek, slepičky. Před 17. hodinou proběhlo vyhlášení výsledků v jednotlivých kategoriích. Tomu předcházelo několik vět z úst starosty města Filipa Ušáka, který poděkoval všem organizátorům výstavy, především pak předsedovi Luďku Smejkalovi. Řekl, že si nesmírně váží, že se tradice tohoto spolku dochovala a město jí bude nadále podporovat.
Výstavě přálo počasí a návštěvnost byla rekordní. Přišlo se podívat více než 600 lidí, což je opravdu veliké číslo. Není se co divit, výstava neměla chybu a nezbývá jen popřát hodně štěstí a mnoho dalších úspěšných ročníků.